Midofilm uvádí nové tajemství UFO. Myslím, že dnes není pochyb o tom, že existují tajné vlády. Je jasné, že existuje organizovaná snaha zdiskreditovat všechny aspekty fenoménu UFO. UFO se začalo utajovat kvůli obavám o národní bezpečnost. Když se zabýváte armádou, především otázkami bezpečnosti, jde o to v těchto věcech klamat. Je pravděpodobné, že se konečně dozvíme, jestli se incident v Roosevelu skutečně stal nebo ne. Jak byste dokázali udržet takové tajemství tak dlouho? Více než 60 let po incidentu v Roosevelu stále zůstává tajemstvím, co se tehdy zřítilo do pouště v Novém Mexiku. Oficiální postoj vlády existenci UFO dodnes popírá. Očití svědkové přicházejí a odcházejí. Projekt Modrá kniha, studijní program amerického letectva o UFO, dávno skončil, mnoho otázek ale zůstává. Badatelé a soukromí vyšetřovatelé nadále sledují každou stopu v naději, že jednoho dne bude odhalena pravda. Tajné vládní dokumenty, které nedávno unikly, mohou být prvním skutečným důkazem vrhajícím světlo do tohoto nekonečného příběhu. Rozhodl jsem se, že místo prohlížení fotografií nebo snahy roztřídit nové svědecké výpovědi, bude lepší, když zkusím nový přístup, a to ověřování autenticity dokumentů. Tyto dokumenty, které pocházejí ze 40. a 50. let minulého století, upozorňují na mimozemský kontakt a tajnou operaci, která měla tento jev prozkoumat. Tento projekt vedla skupina mužů, povolaných na rozkaz prezidenta. Pracovali pod kódovým jménem Majestic 12, neboli Velká dvanáctka, nebo jednoduše MJ-12. Pokud je pravda, že vláda Spojených států vyvíjela velmi iniciativní, ale přísně utajované úsilí shromažďovat a zadržovat informace o fenoménu UFO, včetně údajných havárií UFO, jejich setkání s armádou a dalších věcech, je naprosto jasné, že o této snaze musí existovat nějaké dokumenty. A když se dívám na dokumenty MJ-12, říkám si, tohle jsou přesně takové dokumenty, které by člověk čekal, že uvidí. Takové dokumenty musí existovat. Členové mají jednoznačný názor, že by se Velká dvanáctka měla stát plně financovanou operační a přísně tajnou výzkumnou a vývojovou organizací, která bude shromažďovat tajné informace. Zároveň se doporučuje, aby do čela zmíněné organizace byla jmenována skupina odborníků, kteří budou dohlížet na její fungování a operace. Na těchto dokumentech mě nejvíce zaujaly všechny ty ověřitelné detaily. Máme spoustu jmen, dat a míst, která můžeme prověřit. Budeme se té věci věnovat několik následujících roků, ale již teď vypadá velmi působivě. Prověřované skutečnosti se zdají být pravdivé, skutečné a autentické. Hlavní pochybnosti u těchto dokumentů vzbuzuje, že nevíme, kde se vzali. Samozřejmě musíme zvážit, že ať už je do oběhu pustil kdokoliv, porušil zákon a hrozí mu vysoký trest za to, že ofotil tajné dokumenty a předal je lidem, kteří neměli vůbec žádné oprávnění se k ním dostat. Začalo to v roce 1988, kdy jsem na základě zákona o svobodě informací začal žádat vládu o jakékoliv informace o UFO. A v říjnu 1992 jsem šel na poštu a z obálky jsem vytáhl Time magazine, ve kterém byl vložený dokument. Myslel jsem si, že je to nějaký vtip. Tehdy jsem pracoval jako ostraha u společnosti Pinot Landing a jednou přišel k bráně starý pán, který se představil jako Thomas Cantwell. Řekl mi, že od roku 1942 byl v armádní kontrarozvědce v jednotce pro meziplanetární jevy.
a že až skoro do 80. let minulého století byl zapojený do programu UFO. Jenom mi chtěl říct, že je to pravda, se vším se mi svěřit, dostat to ze sebe, protože si myslel, že se jeho život krátí. IPU je zkratka pro jednotku pro meziplanetární jevy. Povídá se, že na konci 40. a počátkem 50. let minulého století to byla armádní jednotka. Někteří lidé s ní spojují zesnulého Douglase MacArthura. Údajně byl zapojený do jakéhosi prvního zkoumání UFO. A můj otec se několik let osobně podílel na programu UFO u letectva Spojených států. Když jsem po otcově smrti procházel jeho papíry, zjistil jsem také, že od letectva dostal medaili za zásluhy a obdržel speciální pochvalu na příkaz generála Lee Maye za výjimečnou práci v programu UFO letectva Spojených států. Mně je docela jasné, že UFO skutečně existuje. Informace, které máme v ruce, mi to bez nejmenších pochybností potvrzují. To, že nějaké UFO skutečně existuje, potvrzuje zkoumání mimozemských lodí. Tahle otázka vůbec nesouvisí s tím, jestli dokumenty MJ-12 jsou nebo nejsou pravé. O UFO jsem se nezajímal, ani jsem tomu nevěřil a nikdy mě nenapadlo, že bych o tom jevu měl přemýšlet. Ale když mi vlastní otec řekl, že skutečně existuje a že letectvo Spojených států je pro sebe považovalo za velké nebezpečí, začal jsem k tomu přistupovat jinak. Dokumenty, které Tim Cooper měl, byly opravdu velmi rozsáhlé. Bylo to 100 stran, 50 tisíc slov, ale věci, o kterých se v nich mluví, jsou zarážející. Členové rady se shodli, že dokud nebude získán jasný důkaz o tom, že Rusové provedli několik průzkumných letů nad našimi nejtajnějšími budovami, budou tato pozorování a objevené objekty považovány za mimozemské. V jednom z dokumentů MJ-12 je doslova pohřbeno hlášení, které odkazuje na objev z roku 1941. Zmiňuje se o možnosti, že ve Spojených státech mohl spadnout UFO již 6 let předtím, než došlo k incidentu v Roosevelt. Poprvé jsem o incidentu u Cape Girardeau z roku 1941 četl v knize Leonarda Stringfielda o havarovaných létajících talířích vydané v roce 1991. Moc jsem tomu nevěnoval pozornost, ale jeden z těchto nejnovějších dokumentů MJ-12 zmiňuje pád talíře v Missouri. A rozhodl jsem se, že najdu Charlotte Menovou. Dědečka povolali, že prý někdo volal, že za městem spadlo letadlo a jestli by tam nemohl lidem poskytnout duchovní pomoc. A on šel. Když tam dojel, bylo to něco úplně jiného. Neleželo tam běžné letadlo, jaké známe. Byly tam tři bytosti nebo nelidské postavy. Dvě byly hned před talířem a třetí byla trochu víc vzadu. Dědeček si myslel, že možná ještě žije, tak se nad ní modlil a dal jí poslední pomazání. Krátce poté, co tam dorazil, se objevila také armáda a celou oblast uzavřela. Dědeček nevěděl, co řekli ostatním, ale jemu řekli, že se to nestalo. Tohle jste neviděl. Tady jde o národní bezpečnost. Už nikdy o tom nebudete mluvit. Rok po zprávách o incidentu u Cape Girardeau se místem ještě většího výskytu UFO stalo Los Angeles. Při leteckém útoku u LA byly údajně sestřeleny další dva talíře, jeden z nich těsně u kalifornského pobřeží. Armádní letecký sbor také objevil podobný objekt v horách San Bernardino, východně od Los Angeles, který nelze identifikovat jako běžný letoun. Jeho velitelství došlo k rozhodnutí, že tajemné letouny opravdu nejsou pozemské a podle tajných informačních zdrojů jsou všechny pravděpodobně meziplanetárního původu.
Spojené státy byly ve válce a zdá se, že prezident Roosevelt nebral meziplanetární úkazy jako hrozbu, ale jako skvělou příležitost. Zvážil jsem povahu materiálu, který armáda získala a který může mít velký význam při vývoji špičkové válečné zbraně. K vítězství ve válce byla vyvinuta nová špičková zbraň. Byla testována v odlehlých oblastech Nového Mexika a Nevady. Přísně tajný projekt Manhattan, který navždy změnil svět, vedl doktor Robert Oppenheimer. Teď už je v sázce poměrně hodně. Bude to fungovat dobře, Roberte. A jsem si jistý, že toho nikdy nebudeme litovat. No, to se dovíme za 40 sekund. Pokusy s atomovou bombou pokračovaly a přibývalo také případů spatřených UFO. Mnozí byli přesvědčeni, že tyto tajemné objekty do oblasti přitahují právě nukleární testy. První oficiální vládní studie programu UFO ukázala, že UFO se hodně zajímá o věci související s atomovou energií, o materiál, z něhož se vyrábí plutonium. A naše dokumenty to také dokazují. Je tu konkrétně jeden případ o pádu talíře jen půl míle od místa Trinity, kde byl proveden první atomový test na této planetě. Tohle je statečná posádka, která letěla s velkou B-29 a schodila z ní na Japonsko první atomovou bombu. Pilotoval jí plukovník Paul Tibbets junior z Miami, na palubě byl ještě jako pozorovatel kapitán námořnictva William Sperson z Chicaga, který pomáhal bombu sestrojit, a major Thomas Ferreby z Knoxville v Severní Karolíně, který bombu na Hirošimu schodil. Nálož vybuchla se silou 20 000 tun TNT. Když bomba dopadla v roce 1945 na Japonsko, skončila válka, ale aktivita UFO nikoli. V červnu 1947 fyzik Albert Einstein a jaderný fyzik Robert Oppenheimer sestavili zprávu, ve které shrnuli své názory na přístup k mimozemským biologickým tvorům, pokud opravdu existují. Je těžké předvídat, jaký bude přístup mezinárodního práva k tomu, že mimozemšťané okupují některé oblasti na naší planetě. Zatím můžeme jenom předvídat, že dojde k zásadní změně jeho stávajícího pojetí. Titulek z 8. července 1947. Armádní letectvo oznámilo, že byl nalezen létající talíř, který je nyní v držení armády. Armádní důstojníci řekli, že střela nalezená minulý týden byla prozkoumána v Roosevelu v Novém Mexiku a bude poslána na další testy. Když zprávy o havarovaném talíři poblíž Roosevelu v Novém Mexiku zaplavily rozhlasové vlny, vláda byla připravena. Z talíře se rychle stala balónová sonda a začalo se s politikou výmluv a vytáček. Ta trvala desítky let. Myslím, že vysvětlení letectva Spojených států, že u Roosevelu spadly balónové sondy, jsou jenom řeči. Především jde o špatné načasování. Špatná je i technika. Kousky balónové sondy nebo senzorového systému by přece určitě bylo možné identifikovat, ale to se nestalo. Myslím, že takové odpovědi ve skutečnosti poškozují americké občany i samotné letectvo. Jsem tu, abych promluvil o takzvaných létajících talířích. Zájem letectva o tuto problematiku tehdy pramenil z pocitu povinnosti co nejlépe identifikovat a analyzovat všechno ve vzduchu, co by mohlo nějakým způsobem ohrozit Spojené státy. Při vykonávání této povinnosti jsme od roku 1947 obdrželi a analyzovali 1000 až 2000 hlášení. Dokázali jsme je vysvětlit jako falešné zprávy, chybně identifikované přátelské letouny, meteorologické nebo elektronické jevy, nebo jako světelné anomálie. S veškerou úctou k letectvu jsem přesvědčený, že se ukáže, že některé z těchto jevů jsou meziplanetárního původu. Během tříletého pátrání jsem zjistil, že mnoho pilotů popsalo hmotné objekty s vysokou rychlostí. V jednom případě piloti nahlásili, že jejich letadlo bylo napadeno nějakým objektem, který kolem nich proletěl rychlostí přes 800 km/h. Zřejmě pocházel z vesmíru.
Jsem si jistý, že ve Spojených státech bylo získáno několik mimozemských letounů a těl. Slovo několik používám záměrně, ale mohlo by být velmi umírněné. Incident v Roosevelu nebyl první. A mám pocit, že incident v Missouri v roce 1941, o kterém reverend William Huffman vyprávěl své vnučce, se také skutečně stal. Věřím, že problematika UFO se zastírá, protože na ní poukazuje celá řada různých věcí. Jasné, podrobně zdokumentované výpovědi důvěryhodných očitých svědků, spousta dokumentárních informací z archivů. Zapírání vlády vypadá skoro směšně. Zapírání vědců, kteří zcela jasně nemluví o faktech, ale o neurčitých věcech, je podle mě nepřímým druhem zastrašování. Myslím, že letectvo a vláda se snaží mého otce zničit proto, aby mohli vymazat celý incident v Roosevelt. To musí znamenat, že tam je opravdu něco, co musí skrývat, co musí být za každou cenu utajeno před veřejností. Když se zabýváte armádou, především v tajných záležitostech, snaží se vás oklamat. Existují pokyny, dobře znáte ME-12, ve kterých se také mluví o odrazování svědků, o předkládání falešných prohlášení, která mají uchránit tajemství této události z roku 1947. Jeden z prvních dokumentů, které jsem získal, se nazývá Získávání a likvidace mimozemských bytostí a technologií. Obsah speciálního operačního manuálu je opravdu docela zarážející. Vysvětluje, proč je tak důležité udržet to v tajnosti a jak v celé záležitosti postupují. Jak udržují veřejnost v nevědomosti, jaké lži a jaké klamné výpovědi jim napovídali. Musí se dbát velké pozornosti na zachování bezpečnosti každé oblasti, kde může být získána mimozemská technologie pro vědecký výzkum. A nejpravděpodobnější reakcí veřejnosti bude, že došlo k něčemu neobvyklému. Může být nutné vydat falešná prohlášení, aby byla zachována bezpečnost takového místa. Nadále jsme studovali speciální operační manuál a zaměřili se na každý jeho aspekt a snažili se určit jeho autentičnost. Detaily, jako používání zkratky ústřední zpravodajská místo celého názvu ústřední zpravodajská služba, naznačují jemnou dávku arogance, která v roce 1954 byla pro ústřední zpravodajskou službu typická. 32-stránkový speciální operační manuál také obsahuje tabulku klasifikující mimozemské technologie. Podrobně popisuje postupy, jak získat havarované talíře, jak zacházet s organickými látkami a kam posílat těla. Modrá laboratoř v Wrightfieldu v Ohio byla tajným cílovým místem pro některé z těchto materiálů. V tajné kanceláři na základně pracovala mladá žena June Crainová. Krátce před svou smrtí vyprávěla svůj příběh. V Wright-Petersonu jsem začínala v roce 1942. Tehdy mi bylo 18 let. Všichni lidé, se kterými jsem pracovala, byli starší než já. Jsem možná poslední, kdo z naší laboratorní skupiny ještě žije a pravděpodobně jediná, která o tom může promluvit. Měla jsem bezpečnostní povolení. Pracovala jsem s vědci a inženýry. Poznala jsem tam jistého Clarence Smitha. Byl to velící seržant. Jednoho dne, než jsme začali pracovat, přišel velmi rozrušený. Clarence nám řekl, že jeho letadlo přivezlo v bednách dvě těla z Nového Mexika. Když jsem se zeptala, jaké letadlo havarovalo, řekl, že to nebylo letadlo. Byl to létající talíř. Do roku 1952 jsem věděla o třech haváriích, možná jich ale bylo víc. V roce 1952 došlo k utajování havárií. Incident v Roosevelu se odehrál v roce 1947. Pohádka o balónu byla zatracená lež a lež je to pořád.
Když jsem dělal s June rozhovor, došlo mi, že se mi nabízí vzácný pohled do dalšího období, přímo do srdce tajemství ufologie. Začal jsem chápat celý rozsah tohoto utajování. Rozdíl mezi tím, co běžně věděli inženýři a vědci, a tím, co se pravděpodobně ví ještě dnes a co bylo veřejnosti odhaleno. Důstojník mi ukázal kousek kovu. Myslím, že to byl poručík Rose. Byl jedním z těch, kteří se mnou rádi povídali. Poručík Rose mě požádal, abych ho zlomila nebo roztrhla, jestli to dokážu. Podal mi nůžky. Nedokázala jsem to poškodit, ani do toho střihnout. Zeptala jsem se ho, co to je a odkud to pochází. Řekl, že je to kousek kosmické lodě. Podle speciálního operačního manuálu měly být fyzické důkazy z místa pádu pozbírány a dopraveny na neznámé místo k prozkoumání. Zdá se, že oním místem byla záhadná oblast 51. Jsem spokojený a velmi mě těší, že máme dobrý důvod prohlásit, že oblast 51 byla vytvořena na počátku 50. let minulého století. Takový důvod jsme dříve neměli, teď již ano. Skeptici tvrdí, že v roce 1954, kdy byl speciální operační manuál vydán, oblast 51 neexistovala. Ale podle těchto novin z Las Vegas se počátkem roku 1951 začala v Nevadské poušti budovat obří vládní stavba. Projekt byl zahalen bezpečnostním utajením a tak to zůstalo dodnes. Mnozí věří, že právě tam jsou zkoumány technologie z mimozemských strojů. Přivádí nás to k jedné otázce. Odpověď neznám, ale ptám se, do jaké míry jsme v analýze některých technologií souvisejících s havarovanými letajícími talíři byli úspěšní. Teď, když byla překonána zvuková bariéra, je cílem experimentálního raketového letounu X-2 tepelná bariéra. Střela z nerzové oceli byla vyrobena tak, aby vydržela rychlosti přesahující 3200 km za hodinu. Je vypuštěna. Raketový letoun nepoužívá při těchto testech žádné palivo, ale později, až dosáhne maximální rychlosti, může teplo vznikající třením dosáhnout hodnoty přes 1000 stupňů. Schopnost kovu a příměsí vydržet takové horko by mohla poskytnout cenné údaje pro navrhovaná kosmická letadla a družice. To může nabídnout některé odpovědi při vstupu světa do vesmírného věku. Komise pro atomovou energii a projekt pro nukleární pohon letadel v současnosti provádí výzkum moderních technologií a atomových motorů a studie radikálních pohonů. Využití paliv s vodíkovým základem a elektrohydrodynamické technologie mohou vést k vývoji obřích letounů, které překonají pětinásobek rychlosti zvuku. Ano, některé technologie se zdokonalily nebo objevily a dnes se používají. Víte, myslím, že všechno, co bylo v letech 1942 až 1947 utajováno, mělo své opodstatnění. Jen pár týdnů po incidentech v Roosevelu prezident Harry Truman jmenoval Jamese Forrestala prvním ministrem obrany. 24. září 1947 byla pod jeho vedením zřízena přísně tajná výzkumná a vývojová operace. Dostala jméno Majestic 12, Velká dvanáctka. Pokud tomu dobře rozumím, ME-12 byla v podstatě jakási velmi malá skupina, která měla dohlížet na administrativní utváření politiky. A lidé, kteří byli za ME-12 zodpovědní, byli ti nejlepší lidé z různých oblastí zpravodajské služby, armády a vojenského oddělení. Byla to tedy velmi malá operace, nešlo o nic obrovského. ME-12 dohlížela na několik organizací, které byly různými způsoby spojené s fenoménem UFO. Ale celý příběh znali pouze členové Velké dvanáctky, kteří podávali hlášení jen prezidentovi, a to pouze v nezbytně nutném rozsahu. Jedním z důvodů, proč došlo k tak málo únikům, je skutečnost, že 9 z 10 lidí jsou při podpisu bezpečnostní přísahy oddaní Američané, kteří striktně brání to, k čemu se zavázali. To znamená, že nikomu nic neřeknou. A proto se jen jeden člověk z tisíce vůbec přiblíží k nějakému úniku informací.
Jedním z nejsenzačnějších dokumentů, které přišly Timu Cooperovi do schránky, byla první výroční zpráva operace Velká dvanáctka. Byla to první zpráva a pak tři přílohy o 17 stranách. Obsahovala mnoho neobvyklých poznámek. Všechno od pohřešovaných vojáků po letadla, která byla sestřelena při pronásledování UFO. Je tam část nazvaná Vládní politika kontroly a zapírání. Jedním z nejnáročnějších aspektů kontroly toho, jak veřejnost vnímá vládní pokusy o zapírání a nevědomost, je efektivní ovládání tisku. Lidé se ptali, jak by bylo vůbec možné udržet takové tajemství tak dlouho. Dokázali to tak, že začali s bezpečnostními procedurami, které jsme vyvinuli během projektu Manhattan při vývoji první atomové bomby. Spočívali v roztříštěnosti, kdy se každé skupině sdělila pouze část celého příběhu. Proto má málo kdo ucelený obraz a pak samozřejmě přišly bezpečnostní prověrky, bezpečnostní přísahy, pokuty a nakonec výhrušky. Je tam část nazvaná Ústavní a domácí otázky a v té stojí. V případě jasného porušení občanského práva a záruk, které stanovuje ústava, členové Velké dvanáctky došli k závěru, že povaha této hrozby převažuje nad ochranou práv jednotlivce. Zjevně si mysleli, že přistání mimozemšťanů nebo jejich kontakt s americkými občany byl natolik důležitý, že mohou kontrolovat, zachytit a řídit všechny aspekty této interakce. Byla to velmi zajímavá skupina lidí. 6 civilistů a 6 vojáků. 2 z letectva, 2 z armády a 2 z námořnictva. A někteří z nich byli hodně známí, jiní naopak ne, ale ukázali se jako naprosto vhodní kandidáti. Když se nově zvolený prezident Dwight Eisenhower připravoval na vstup do úřadu, byl informován o probíhajícím zkoumání UFO touto elitní skupinou. Věřím, že dokument, kterým byl Eisenhower informován, je pravý. Myslel jsem si, že seznam členů naznačuje, že je to podezřelé, protože na něm byl doktor Donald Menzel, ale on byl naprostý skeptik, napsal 3 knihy proti UFO. Určitě nepotřebujete bezpečnostní povolení, abyste mohli učit astronomii na Harvardu. Za prvé, ty objekty nejsou neidentifikované. Víme, co to bylo. Za druhé, v mnoha případech neletěli. A konečně to mnohdy ani nebyly hmotné objekty. Ke svému naprostému úžasu jsem zjistil, že vedl dvojí život, že pracoval pro Národní bezpečnostní úřad, pracoval pro CIA, měl přísně tajné bezpečnostní povolení, dělal tajnou práci pro 30 společností, nikdo o tom nevěděl. V době, kdy Eisenhower četl tento přísně tajný dokument, byl již zakladatel Velké dvanáctky James Forstall po smrti. V březnu 1949 byly diagnostikovány depresivní stavy a byl poslán do nemocnice námořnictva. Byl izolován a bál se o svůj život. 22. května se jeho tělo našlo pod jeho nemocničním oknem. Jeho smrt byla označena za sebevraždu, ale tato poznámka CIA naznačuje něco jiného. Předčasná smrt tajemníka Forstalla byla považována za nezbytnou a politováníhodnou. Pokud by se nám někdy podařilo dokázat, že tyto dokumenty jsou pravé, pak samozřejmě naznačují naprosto odlišnou historii, než jsme si mysleli. Ukazují na vládní vrstvy, o jejichž existenci nevíme. Ukazují na vládní postupy, které jsou v rozporu s ústavou. Vykreslují obraz světa, který je hodně odlišný od toho, co průměrný člověk čeká. A samozřejmě také světa, ve kterém kolem nás létají mimozemšťané, které vládní složky chytají a studují. Je to doopravdy hodně zvláštní obrázek. Na základě přibývajících důkazů jsem přesvědčený, že se děje něco velmi zvláštního. Že počet různých svědectví představuje jen zlomek něčeho, co možná není pravdivé, ale děje se něco velmi, velmi zvláštního. Převažují důkazy. Veteráni začínají mluvit. Jsou tu dokumenty, které sbírají Bob a Ryan Woodovi. A to je seriózní vědecký výzkum. Předložili velmi přesvědčivý případ. Je těžké ho ignorovat.
Zvolili jsme postupy, které používají lidé, kteří zkoumají pravost dokumentů. A některé z nich jsme také najali. Tyto techniky jsou velmi účinné, protože soudci u soudu umožňují poznat rozdíl mezi pravým a falešným dokumentem. Stupeň věrohodnosti lze určit porovnáváním našich dokumentů se známými autentickými dokumenty v archívech, pokud jde například o speciální razítka, čísla spisů, formáty datumů, řád a členění odstavců. Často hodně prozrazuje označení spisů. V některých dokumentech jsou špatně napsaná slova. Znamená to, že jde o podvrhy? To si nemyslíme. Tyto originály jsou nejspíš hrubé koncepty, na kterých by před dokončením finální verze ještě pracovali korektoři a sazači. Lidé, kteří zkoumají pravost dokumentů, se zaměřují také na písmo. Když studujete typografii a obeznámíte se s tím, jak fungovala tehdejší technika, zjistíte, že poměrně často bylo výraznější písmeno Z, protože se běžně nepoužívalo, nebylo opotřebované. Našli jsme dokument z té doby, na kterém je vystouplé Z. To je právě jedna z věcí, které svědčí o autentičnosti. Pokud mluvíme o uniklých dokumentech, o původu uniklých dokumentů, musíme vědět, odkud pochází. Musíme vidět originály. A musíme připustit, že v 99% případů originály nevidíme. Máme několik stránek originálních dokumentů. Ty nám umožňují testy, které nejde s kopiemi dělat. Můžeme dokument například datovat díky analýze inkoustu. Odebere se malý vzorek, takže v papíru zůstane dírka velikosti špendlíku. Inkoust se poté rozpustí a pomocí kapalinové chromatografie se barvy porovnávají se standardní sbírkou inkoustu. Otisk jednotlivých klapek na psacím stroji může být použit ke srovnání se sbírkou typů písmen různých psacích strojů. Často lze na papíře najít i datovat vodotisk. Někdy je dokonce vidět skrz začerněné oblasti a tak rozluštit skrytá slova. Při ověřování dokumentu, kterým byl informován Eisenhower, zašel Stan Friedman do Národního archivu. A za přítomnosti archiváře našel v jejich spisech takzvanou poznámku Cutler Twining, ve které se mluví o ME-12. ME-12 je speciální studijní skupina. Máme originální průklepový papír s příslušným vodotiskem a originálními odtajňovacími značkami. Je to konkrétní fyzický ověřitelný kus papíru a je v bezpečném zařízení v našem Národním archívu v College Parku v Marylandu. Tento odtajněný dokument patrně poskytuje důkaz o tom, že Velká dvanáctka skutečně fungovala, přestože vláda její existenci nikdy nepotvrdila. Poté, co použijete tyto techniky na ověřování dokumentů, ukáže se, že ty dokumenty vypadají jako pravé. Pokud jsou dokumenty Velké dvanáctky pravé, nabízejí nový pohled na možná nejpečlivěji střežené tajemství v historii lidstva. Tajemství, které bylo usilovně chráněno hodně dlouhou dobu. Myslím, že úplné vládní utajování této informace, která je svým významem ještě nad úrovní přísně tajné, začalo v roce 1947 a možná dříve, protože si myslím, že celý tento kolotoč možná začal už během druhé světové války. Prezidentova speciální rada společně s Velkou dvanáctkou doporučují, aby byla zavedena politika striktního zapírání událostí z Roosevelt v Novém Mexiku a jakýchkoliv dalších incidentů podobného druhu. V souladu s nařízeními zákona o národní bezpečnosti z roku 1947 bude zaveden interaktivní program kontrolovaných prohlášení pro média, a to takovým způsobem, aby byla zdiskreditována veškerá pátrání civilních osob. V roce 1947 si vláda rozhodně nemohla dovolit tyto informace zveřejnit. Nemohli si dovolit říct, podívejte, jsou tu mimozemské kosmické lodě, které vstupují do našeho vzdušného prostoru. To by bylo naprosto nezodpovědné. Není pochyb o tom, že tehdy to bylo ospravedlnitelné.
Myslím, že je docela možné, že většina celého utajování je způsobena tím, že úřady nemají všechny odpovědi. Ze dne na den nebo z roku na rok si nemohou být jisti tím, co se přesně děje. V polovině 60. let minulého století zjevný zájem vlády o UFO poklesl, ale vlna nových svědectví o záhadných světlech a pohybujících se objektech vyvolala novou diskuzi. Pozoruje nás nějaké technické zařízení, které je před námi, hodně před námi, a pravděpodobně ho ovládá velmi vyspělá civilizace, dokonalejší než ta naše. Tohle je závěr, ke kterému jsem osobně došel a který sdílí někteří členové naší rady guvernérů a poradců. Ne všichni, ale dospěli jsme do fáze, kdy ke stejnému závěru došlo mnoho lidí z letectva. Letectvo kdysi mělo přísně tajnou domněnku, že tyto věci jsou meziplanetární vesmírné lodě. Na základě toho, co víme o technologii a inteligenci těchto návštěvníků, je skoro jisté, že dojde k dalším pozorováním a setkáním převratné povahy. O jejich úmyslech a modu operandi nemáme jasno. Ale je zřejmé, že kdyby tito návštěvníci chtěli dobýt Zemi, nebylo by to pro ně těžké, když vezmeme v úvahu jejich schopnost libovolně prostupovat naším vzdušným prostorem. Myslím, že se to rozvinulo v mnohem složitější systém, jehož jedna část se zabývá vysoce moderními projekty a jejich utajením. Kdyby veřejnosti něco řekli, začali bychom volat po dalších informacích, které by mohly ohrozit bezpečnost těchto programů. Dalším problémem je skutečnost, že to utajovali tak dlouho. Kdyby to teď přiznali, vyvolalo by to proti vládě a zpravodajské službě odpor. Pokud tyto dokumenty odhalují dlouhý, systematický a vysoce propojený postup pro zacházení s informacemi o UFO, pro utajování těchto informací, pro zasahování na různých místech a pro udržování všech lidí mimo tento okruh v nevědomosti, pak je struktura, která to způsobila, v dějinách lidstva významným fenoménem. Myslím, že dokumenty MJ-12 jsou mimořádně důležité. Nejspíš to jsou nejdůležitější vládní dokumenty, které kdy prosákly na veřejnost. Pokud jsou pravé, tak totiž potvrzují, že Spojené státy vědí, že mimozemšťané navštěvují Zemi, že nejsou samozřejmě dokonalí. Alespoň jednou se jejich loď již zřítila a podnikáme kroky, abychom se z této havárie dozvěděli co nejvíce a pokusili se pochopit, co se děje. Proč by proboha tajili existenci mimozemského života? Největší objev v historii lidstva. A dodnes platí, že hlavním důvodem pochopitelně je, aby se této technologie nezmocnil jejich nepřítel, kterým byl v dobách studené války Sovětský svaz. Technologie byla tím hnacím strojem. Dalším důvodem pro utajování je skutečnost, že nechtěli, aby veřejnost věděla, že nedokážeme kontrolovat náš vzdušný prostor. S naléhavou rychlostí se do vzduchu vznesly proudové bojové letouny. Každá sekunda hraje roli. Musí být schopny zastavit tajemné letadlo dřív, než doletí k cíli a schodí bombu. Jedním případem, kdy se v těch dokumentech mluví o technologii, je analytická zpráva z Laboratoře pro výzkum a vývoj, datovaná k 2. září 1947, ve které je v podstatě první popis vláknové optiky. Píše se v ní. Letové přístroje a zařízení jsou aktivovány optickými vlnovodnými vlákny, která jsou podobná skleněným tyčinkám, ale jsou pružnější a mají vnější plastový obal. Tento vnější obal je jakýmsi klíčem k průlomu v oblasti optických vláken, která umožňují přenos signálu s minimálními ztrátami. Tenhle princip byl popisován už v roce 1947. Jeden z dokumentů, který je obzvlášť zajímavý, je dokument z konce léta roku 1947. Připravil ho a schválil generálporučík Nathan Twining. Obsahuje výsledky toho, co naši vědci a inženýři byli schopni zhodnotit a určit během toho léta. A jedna z věcí, která mě opravdu zaráží, je popis, který mluví o sérii jemných čar v jakémsi mřížkovém vzoru, které spojovaly body z ryzího stříbra. To se popisem velmi blíží dnešnímu integrovanému obvodu.
Jedna zajímavá věc ohledně kosmických lodí je, že nenesly žádné palivo. Nebylo tam žádné palivo. Předpokládali, že byly poháněny řadou článků, obloukovitými články pod vlastní lodí, které naznačují, že nějakým způsobem sbírali energii z atmosféry. To je jedna z oblastí, kterou ještě neobjevili nebo nenašli. Co se týče myšlenky zpětného inženýrství havarované nebo zachycené vesmírné lodě, doufám, že to udělali. Nedokážu si představit, že by se tam dělo něco delší dobu, než je délka života většiny lidí, kteří nyní sledují tento pořad, a nic by se s tím nedělalo. Tento potenciál pro získání nových vědomostí je ohromný. A nedokážu si představit, že by neskusili zpětné inženýrství. Letoun YB-49 vyráží na svůj první let. Takové stroje nás čekají v budoucnosti. Co když jsme za posledních 5 let vyvinuli nové technologie pro sledování strojů na obloze a máme neviditelné letouny? Ale co když někdo jiný bude mít taky neviditelná letadla? Měli bychom to zveřejnit? A když tyto technologie využijeme na sledování létajících talířů, měli bychom to také zveřejnit? Mělo by teď utajování pokračovat? Nikdy jsem nebyl zastáncem toho, aby se všechno vyložilo na stůl, a nové technologie už určitě ne. Ohledně toho, co by vláda měla dělat při utajování pravdy o létajících talířích, mám smíšené pocity. Chtěl bych, aby vláda vystoupila s tím, že vodila za nos mnoho lidí. Takové prohlášení vlády by přineslo obrovské množství nových informací. Jsou tyto dokumenty pravé a je jejich svědectví pravdivé? Jsem přesvědčený, že existují 4 možnosti. První samozřejmě je, že jsou to podvrhy vytvořené jako vtip nějakého nadaného amatéra. Druhou možností je, že jsou to oficiálně vykonstruované dezinformace, možná vytvořené před 10 let během studené války z nějakých geopolitických důvodů. Třetí možností je, že vyprávění je směsí faktů a výmyslů. A čtvrtá možnost samozřejmě je, že jsou to pravé, autentické, uniklé dokumenty popisující některé pozoruhodné události, které v učebnicích dějepisu nenajdeme. Představa, že nejsme ve vesmíru sami, fascinovala mnoho lidí od počátku lidstva. V historii najdeme malíře, kteří do svých obrazů zakomponovali létající objekty. Příkladem může být tento obraz ze 17. století od malíře a Rembrandtova žáka Aerta de Geldera. Lidé, kteří jsou přesvědčeni o existenci mimozemšťanů, převažují nad skeptiky v poměru 3:2. Lidé po celém světě stále podávají zprávy o tom, že spatřili UFO, ale důkaz o mimozemšťanů kontaktu stále chybí. Pokud jsou dokumenty MJ-12 pravé, je příběh, který vyprávějí, ohromující. Pokud se tento příběh dostane na světlo, jaký vliv to bude mít na náš osud? Filozoficky vzato musím říct, že rychle směřujeme do jiného světa, ve kterém nás možnost života na jiných planetách už tolik neznepokojuje. Naše zkoumání vesmíru nás přivádí k okamžiku, kdy jsme již připraveni prozkoumat jiné planety a během století možná letět i za hranice naší sluneční soustavy. Proto nastal čas, abychom se všechno dozvěděli v zájmu vědy, stability naší vlády a v zájmu samotné civilizace. Informacím o létajících talířích se věnuji už přes 40 let. Pracoval jsem na tajných, vládou podporovaných programech. Je jasné, že existuje organizovaná snaha zdiskreditovat všechny aspekty fenoménu UFO. Tyto dokumenty nejsou výjimkou. Pokud jsou pravé, mají pro celé lidstvo mimořádný význam. Pokud jsme opravdu někdy v posledních 50 letech získali mimozemskou kosmickou loď, pak samozřejmě vlastníme také rozhodující důkaz o tom, že nejsme ve vesmíru sami.
Jeden z mých životních hrdinů, Carl Sagan, rád říkal, v den, kdy zjistíme, že nejsme sami, se naše společnost může začít vyvíjet a přetvářet neuvěřitelnými a podivuhodnými způsoby. Podle mě je to den, na který se musíme těšit. V českém znění Zdeněk Rumpík, Jiří Kalužný, Jindra Janoušková. Překlad Jakub Hřib. Odborná spolupráce Jitka Lenková. Zvuk Martin Kučera. Režie Petr Dohnal. Pro Midofilm vyrobilo studio Digitální svět v roce 2009.